Krásný dobrý den, vítám vás. Začíná Česká tajenka, tedy zábavná soutěžní hra. Sledujete televizi Barrandov a my se za několik málo okamžiků pustíme do soutěžního klání. Vždy bývá zvykem, že začínám hodnotou jackpotu, o který se v tom díle hraje. Tak se pojďme podívat, o kolik se bude hrát dnes na konci České tajenky. Je to 55 tisíc a k tomu 180 korun. Krásná částka, zatím stále roste, i když v posledních dílech se drží stále na této úrovni. Tak uvidíme, jak to dneska dopadne. Já doufám, že budeme úspěšní a že na konci budeme mít radost a že se budeme radovat z toho, že někdo jackpot získá. Vítězkou minulého dílu byla paní Jana, kterou velmi vítám. Dobrý den. Děkuji. Jak jste se vyspala ze svého velkého vítězství, ze svého velkého výkonu? Jo, byla jsem pochválena za úspěch. Dali jsme si dobrou večeři, takže jsme to všechno zvládli. Ale úplně na jedničku. Navíc v této obálce máte výhru 1220 korun. Peníze jsou stále u mě, jsou tady připravené. Prosím, představte se našim divákům. Odkud jste? Co vás baví? Přijela jsem z Jižní Moravy. Naše vesnice leží na u státní silnice Brno Znojmo, asi na půli cesty mezi Brnem a Znojmem. Jak se jmenuje ta vesnice? Vesnice se jmenuje Suchohrdlí u Miroslaví. Co vám se nejvíc líbí ve vaší vesnici? Tak já tam žiju jako od narození a... Jste tam šťastná? Jsou tam spokojená, šťastná. Co vaše rodina, děti? Se rozutekly po světě nebo zůstaly také u vás ve vesnici? Ne, mám tři dcery, z toho jedna se odstěhovala do USA. A ty dvě teda žijí, jedna ve Znojmě, jedna tam v okolí. No mám 8 vnoučat. Krásně to zní. Kolik vnoučat máte za oceánem? Za oceánem 2. 2 vnoučátka. Co vaše koníčky? No tak mezi mé koníčky, protože špatně chodím, tak snažím se zahrádka, křížovky. A hlavně každý den Česká tajenka. Ale to se dobře poslouchá. Děkujeme pěkně, ať se vám dnes daří, ať se vám tady líbí. Děkuji moc. Představím vaši soupeřku, je to paní Pavla, která má dnes premiéru v České tajence. No. Tak si pojďme užít tu premču. Povídejte, odkud jste, co děláte, hezky se rozkoukejte ve studiu, no, rozpovídejte se. 30 kilometrů od Brna, v takové malé vesničce. Počkejte, nejste vy skoro sousedky? No, já jsem přijela od tama jak paní, protože je tady se mnou sestra, která mě přihlásila. A ta bydlí v Šanově, což jsou Hrušovany nad Evševkou a je to od sebe pár kilometrů. Tak vy jste skoro sousedky, milé dámy. Já teďka jsou hodně často u ní, a takže jsem přijela přímo s tama. No a tak jinak co? Co vás baví? Pracujete, nepracujete? Koníčky, rodina? Ne, já už nepracuji. Rodina, 2 děti, 6 vnoučat. Krásně. A křižovky, denodenně sledujeme se sestrou vaši tajenku. Děkujeme. Jinak teda luštím křižovky, někdy je práce i na zahrádce a jinak háčkuju, pletu. Co jste naposledy uháčkovala nebo upletla? Svetr, šálu nebo čepici? Hlavu Mickey Mouse. Hlavu by... A pro koho? Protože jsem nemohla té nejmenší roční vnučce sehnat Mickey Mouse, což tu postavičku miluju. A tak jsem se do toho dala, jako jsem se dala do háčkování. To bylo radosti. A až jsem to, no ještě není hotová a nakonec jsem sehnala velkou krásnou mini, což je partnerka Mickey Mouse, takže z toho udělám jenom polštář, už to nebude celá postava. To jste hezky vymyslela. Paní Pavlo, pro vás připomínám 100 bodů za písmeno. Kolik musíte mít bodů, abyste hrála se samohláskami? 800. Výborně. A kolik získáváte, když uhodnete tajenku? 2000. Přesně tak. 2000 plus body za písmena. Můžeme se do toho pustit? Můžeme. Paní Jano? Ano, můžeme. Dobře. První dnešní téma zní Český král Jiří z Poděbrad. A začíná paní Pavla, zadání zní takto. Jako 14letý se zúčastnil své první bitvy. Památné bitvy u Lipan. Prosím. L jako Lukáš. T je Tomáš, K Kateřina, N Nikolka. Paní Jana, můžem? S Svět, P Pivo, R Ruda, V Václav, A auto, E elegance, I inkoust,
okno, B bitva, J Jana, U ucho. Chce hádat paní Pavla. Co vy na to, Jano? Já si to nechám. Vy si to necháte. Český král Jiří z Poděbrad jako hlavní téma. Jako 14letý se zúčastnil své první bitvy, památné bitvy u Lipan. Prosím. Jiřík v bitvě bojoval proti vojsku Prokopa Holého. Naprosto přesně. Ano, je to vaše. Pavla to hezky rozpumpovala, no. Ale body jste nakonec nezískala. Pokračujeme. No, český král Jiří z Poděbrad. Víte, jakou chybu udělal král Jiří, když chtěl vytvořit společenství evropských království? Prosím. A auto, e elegance, i inkoust, o okno, s stáňa, k karel, N Nina, P Petr, S už tady je. Písmeno? R Ríša, T Tréma, Ž Žížala. Co dál? G Gustav. Je to tak? V Václav. L Lucie. U ucho. Ano. Z Zina. C Cyril. M Míša. Čekal jsem, že se mi ozve paní Pavla, no. Že by hádala. A vy jste to nechala volně plynout. Dobře, tak si to přečteme. Český král Jiří z Poděbrad. Po druhé zadání, druhá tajenka. Víte, jakou chybu udělal král Jiří, když chtěl vytvořit, a poslouchejte dobře, společenství evropských království? Čtěte. Neuspěl, protože zcela ignoroval papežskou moc. Naprosto přesně, body jsou připsány. Paní Pavla, zatím jenom na začátku se rozjela a pak vás soupeřka napustila ke slovu 700 bodů. A Jana, když se chytí té tajenky, tak se drží a nepustí. 11 500 bodů. Pojďme dál, před námi je další hrací část. Sledujete českou tajenku a tohle je první soutěžní kolo. Stále sledujete českou tajenku, tohle je první kolo a já zde mám další téma. Dnešní už druhé, když jsme u těch čísel. Fakta o lidském tělu, něco se rozvíme. Pani Jano, i když se dá říci, že své tělo známe opravdu důvěrně, víme o něm všechno? Zdaleka ne. Přesvědčte se. Hádejte. N nůše, T tréma, S síto, K kůň, L líba, A auto, E elegance, I inkoust, O okno. Může Pavla? Je Jana. Š Šárka, V Věra, U ucho, S, ne, D Dana, Z Zdena, Y. No vidíte, máte tajenku. A co jste si jenom párkrát řekla písmenko? Fakta o lidském tělu. I když se dá říci, že své tělo známe opravdu důvěrně, víme o něm všechno? Zdaleka ne. Přesvědčte se. Čtěte. Nejsilnější sval je u většiny lidí jazyk. No, tak s tím bych asi souhlasil, zvláště u žen. Je to tak, pojďme pokračovat. Fakta o lidském tělu. O svalech toho víme opravdu hodně málo. A co nevíme určitě? Prosím. Takže už můžu sem. A Anička. Výborně. E Elena. I Ilona. O Olga. U ucho. M Markéta. Ne. Paní Jana.
S. Simona, V. Víno, L. Líba, M. Maso. Pavla zpět. T. Tomáš. K. Katka. Ž. Žižala. H. Hana. Může paní Jana opět. Písmeno, prosím. J. Jana. Výborně. Z. Zita. P. Pivo. S. Písmeno, prosím. D. Dana. Ano. Ch. Chrudím. C. Cyril. Co mám dodat? Máme hotovo, máme uhádnuto. Dál už nic nenabízíme pro tuto hrací část. To znamená, že postupně si přečteme zadání, následně tajenku, vyhodnotíme druhou hrací část a pak celkově první dnešní soutěžní kolo. Tak jdeme do toho. Jak se říká, schutí do toho a půl je hotovo. I když tady už je úplně hotovo. Fakta o lidském tělu. O svalech toho víme opravdu hodně málo. A co určitě nevíme? Tajenku jste získala, tak prosím čtěte. Že do chůze se zapojí více jak 200 svalů. Naprosto přesně. Tajenka je na světě, body jsou připsány. Paní Pavla dnes premiérově zabojovala a ve druhé části už to šlo. Tam jste se totiž dostala ke slovu. Tam to zafungovalo. 5100 bodů, krásně. Paní Jana 5700. No a teď celkové výsledky. Paní Pavla 5800. A paní Jana, která je rozjetá z minulé české tajenky, má formu neskutečnou. 17200 bodů, a to značí jedno jediné. Jste ve finále. Sluší se gratulovat, tak já pochopitelně gratuluji. Já bych chtěla pogratulovat. Jste výborná. Děkuju moc, děkuju. A vy jste taky šikovná, akorát vy se teprve ještě učíte. Počkejte příště. Toto tady bude lítat zprava doleva. Těším se na to, ale teď pojďme se věnovat mezihře. Pět polí, tři ceny a dvakrát nic. Mám zde Utěrky Matějovský, roční předplatné časopisu Exkluziv a kosmetický balíček s produkty na a po opalování od společnosti Medinatur. Tak pětku. Ne, tam nic není. Paní Pavla bude teď úspěšná, já to vím. Dvojka, to je moje číslo. Dvojka? Výborně. No tak to jsem se teda sekl i já. Dobře, jednička utěrky? Ne, kosmetika, trojka utěrky? A čtyřka roční předplatné. Pro paní Pavlu tady mám cenu útěchy. Je to předplatné na 3 měsíce časopisu Sedmička. Prosím, je to vaše. Díky, že jste vážila cestu. Děkuji vám. A těším se na vás za půl roku. Naschledanou. Děkuji, naschledanou. Já se neloučím s vámi. My pokračujeme dál. Před námi je dnešní druhé soutěžní kolo. A sledujete Českou tajenku. Startuje druhé kolo. Stále sledujete Českou tajenku, známe první finalistku. Tak jsem zvědav, kdo bude tím druhým finalistou. Máme tady další dva soutěžící. Jedná se, jestli se nemýlím, o další dvě premiéry, ale to se dozvíme v zápětí. Dívejte se dál, seznámíte se s dalšími dvěma sympatickými lidmi a také budete jistě mít tu chuť a čas podívat se na naše tajenky. Já věřím, že je všechny vyluštíte. No ale začnu jackpotem. 55 180 korun. Krásná částka a teď mi dovolte, abych přivítal paní Jitku. Dobrý den. Dobrý den. A také Honzu. Dobrý den i vám. Dobrý den. Honzu, začneme u dámy. Ještě. Dobře, tak já vás vyspovídám. Odkud jste? Já jsem přijela z Kladna. Vy jste z Kladna? No tak to je kousíček. To je kousek. Jak je na Kladně? Jo, dobře. Hezky? Hezky. Kde pracujete? Pracuju v jednom ve skladu se sportovním oblečením, botama a tak. Nemusíte říkat značky, děkuju pěkně. To je hezká práce. Určitě. To znamená, že si nakoupíte na sebe spoustu oblečení a jste asi velkou sportovkyní, nebo ne? No, to moc ne, ale oblečení nějaký si občas koupím. Ale tam jde o ten sport, přece sportovní oblečení. No to je, no, ale... Tak kterému sportu se věnujete? Ne, je to ta kovářová kobela chodí bosa, je to tak? Je to tak. Aha, takže vždycky přijdou sportovci a říkají, co byste mi doporučila? No, ale tohle si to žlutý si vemte, že jo? To zas ne, ale tak já jsem napříjmu tam zboží, takže většinou jsem tam v kanceláři teď. Děláte tu administrativu, rozumím. A když už sport, jaký? Tak ráda jezdím na kole občas, anebo chodím třeba s dětma do lesa. Mám dvě děti, Míšu a Ondru, takže... Jste nakladně, to znamená, že fandíte
Rytířům, hokejistům, ano, taky jsem chodila občas na hokej. Co dál vás baví? Co vaše rodina, děti? Rodina, mám vlastně přítele, dvě děti, ráda koukám na Tajenku taky občas, když je čas. To je hezké. Nebo luštím křížovky a tak podobně. Zkrátka máte mnoho koníčků a volný čas skoro vůbec žádný není. Asi tak. Teda to máte hezký život. Jitko, vítejte v České Tajence. Děkuju. Honzo, dobrý den. Dobrý den. Odkud jste? Já jsem přijel z Brna. Z největšího města v České republice, protože Praha není město, to je kraj. To říkal jeden politik kdysi. No to máte pravdu. Já se s tím nestotožňuju. Ale vy jste měl říct jinou věc, já jsem z Brna. No jsou? No, ale jsou. Já jsem se tomu vyhnul a řekl jsem, že přijel. Já jsem to čekal zrovna. Dobře. Honzo, tak dobře. Co děláte? Já jsem autobusák. To znamená, jezdím po Brně s autobusem. Červený nebo modrý? Po Brně jezdíte. Červený a bílej. Červeno-bílý autobus. Ano. Dobře, takže nějaká linka, třeba 158. 158 tu občas volám, ale kvůli nič ne. Je nestrašné jenom. No tak někdy je potřeba. Tak kam jezdíte? Žabiny jezdíte nebo co? Taky. Žabiny, Ořešín. Ořešín. Žebětín. No to dobrý, tak to vás pak uvidíme. A jste veselý řidič? No, po výplatě většinou. A nebo jste, no to chápu. A nebo jste ten škodolibý, že když vidíte studenty, jak dobíhá s taškou, tak schválně mu zavíráte. Neujíždím. To já bych to do vás neřekl. Já říkám, já se chovám ke každému tak, jak bych si přál, aby se chovali lidi ke mně, takže tak asi. To je skvělá myšlenka, to se mi líbí. Kdyby se tím řídili všichni, kdyby. To bychom se měli. Co vás baví, co vaše rodina? Já mám tři dcery, dvě vnučky, třetí na cestě. Nádhera. A mám zahrádku, kde furt jako něco opravuju, protože s tím člověk nikdy není hotovej. To si myslím. A jinak moc nesportuji. Můj nejoblíbenější sport jsou šachy a mariáž. To jsou dobré sporty. Takové stolní sporty. Nezraní většinou. No. No neměl by se zranit, pokud příliš nekonzumuje. Tak. Souhlasím. Dobře, to jsou vaše koníčky. Co vás ještě baví? Už jste u sebe řekl všechno, nebo ještě něco chcete prozradit? Hraju šachy na internetu, to jsem říkal. Ano, že hrajete že šachy, že hrajete mariáž. Baví mě luštit různý, třeba sudoku a podobně. Kdo vás přihlásil do České Tajenky? Moje ženy. Vaše ženy, vy jich máte víc? Vy máte harem? Tři dcery a manželku. Takže jste myslel ještě dcery a manželku. Ano. Takhle to bylo. A to zní se pěkně. Se na mě domluvili. Moje ženy. A víte, co se možná u vás doma děje? Dámy vás vyhnali, aby třeba mohli vymalovat nebo vyměnit kuchyňskou linku. No doufám. Jaká zásadní práce. Něco užitečného, aby tam udělali. Vítám vás v České Tajence. I Jitko, připomínám pravidla. 100 bodů písmeno. 800 pro samohlásky a 2000 za uhodnutí Tajenky. Pouštíme se do toho? Ano. Hodně štěstí vám přeju. Užijte si to tady u nás ve studiu České Tajenky. Dámy a pánové, další téma zní námořní navigace a její historie. Začíná Honza. Potřeba lidstva neustále se přemisťovat, nejenom po souši, ale i po moři, vyžadovala nutnost orientace. Co pomáhalo našim předkům? Pojďte do toho. Kaj jako Karel. To jste nezačal úplně správně. Jitka. V jako Václav. S jako Standa. R jako Radim. M jako Míša. Není. Může Honza. N jako Nataša. Ne. L jako Lucka. A jako Alena. No vidíte, už to jede. E jako Eva, H jako Honza. Honzo. Písmeno, prosím. R jako Rudolf, tam už je. Tam už je, nepozornost, nevadí. No. Jitka. I jako Ivana. P jako Pavel. Ř jako Řípa. B jako Božena. O jako Olina. Ž jako Žaneta. To se podařilo. Z jako Zuzana. D jako David. U jako Uršula. Ne. Může Honza. Y. Já bych vám to písmenko rád uznal, ale vy jste teď na nule, takže pokud chcete říct si toto písmeno, můžete říct jenom, že já chci hádat. Tak dobře, já chci hádat. Chcete hádat? No to by pak vyšlo úplně jinak s těmi body. Námořní navigace a její historie. Potřeba lidstva neustále se přemisťovat nejen po souši, ale i po moři vyžadovala nutnost orientace. Co pomáhalo našim předkům? Čtěte.
Při plavbě podél pobřeží pozorovali rysy přírody. Jitka kýve, já říkám, jo, je to tam. Vy jste počkal, až vám to Jitka celý vyluští a pak se to tam krásně poslal. Námořní navigace a její historie. Jitko, co když se první plavci pouštěli dál, na volné moře? Víte, co jim tam znepříjemňovalo plavbu? A jako Alena, E jako Eva, I jako Ivana, O jako Olin, R jako Radim, N jako Nataša, T jako Tomáš, V jako Václav, L jako Lenka, P jako Pavel, Ž jako Žaneta, Z jako Zuzana, S jako Simona, D jako David, B jako Božena, H jako Honza. A jako hotovo. Máte to tam. Velice dobře. Vy jste se do toho pustila, aniž bychom trošku nějak vám do toho vstoupili tady s Honzou. Tak jste si to tam prostě všechno v pohodě, v klidu odhádala, získala jste body. Námořní navigace a její historie. Co když se první plavci pouštěli dál na volné moře? Víte, co jim tam znepříjemňovalo plavbu? Své o tom ví Jitka, tak nám přečtete, Jenku. Zatažená obloha, protože se orientovali podle hvězd. Je to správně. Jak to dopadlo v té první hrací části po těch prvních 4 minutách? Honza z Brna, 2300 bodů. Jitka z Kladna, 10300. Rozehráli jsme to, tak pojďme pokračovat. Pojďme to nakonec dohrát, abychom věděli, kdo bude dnešním druhým finalistou. Nabízím další téma a jsou to klasikové o úspěchu. Poslouchejte zadání, paní Jitko. Co se o úspěchu říká v mnoha zemích? Hádejte. V jako Václav, S jako Simona, R jako Radim, T jako Tomáš, A jako Alena, E jako Eva, I jako Ivana, L jako Lucka, D jako David. Teď může Honza, pojďte do toho, šance získat body je tady. P jako Pavel, H jako Chrudim, M jako Marie, N jako Nataša, U jako Uršula, E jako neřeknu, protože to už tam je. A to děláte velice dobře. Už jsem zatrnul, jste řekl to Ečko. Ale O tam není, tak řeknu O jako Olga. To kokuju, to beru. K jako Karel. A chce hádat Jitka, Honzo, ta vás ani pořádně nenechá nadechnout. Hádáte nebo ne? Já si to nechám. Vy si to necháte, dobře. Klasikové o úspěchu. Hádá Honza. Co se o úspěchu říká v mnoha zemích? Čtěte. Úspěch mívá mnoho otců, ale neúspěch bývá sirotek. Chytře řečeno a dobře přečteno. Máte to tam. Jedeme na další zastávku. Klasikové o úspěchu. Další citát o úspěchu je z pera Seneky. Můžete. A jako Alena, E jako Eva, I jako Ingoust, O jako Olga, U jako Uršula, N jako Nataša, V jako Václav, Jitka. S jako Soňa, T jako Pavel, Ch jako Chrudim, K jako Karel, T jako Tomáš, R jako Radim, Y, M jako Maminka, ano. C jako Cyril, Žu jako Žaneta. Dobře. Písmeno.
Do jako David. L jako Lenka. Z jako Zuzana. Ano. Č jako Čeněk. Já už nemám, co bych vám nabídl. Proč hádáte tak rychle? Teď mám ještě minutu čas. Honzo, Jitko, klasikové o úspěchu. Další citát o úspěchu je z pera Seneky. A protože Jitka byla natolik úspěšná, že tu tajenku získala, tak vás požádám o tu laskavost, abyste mi to krásně zarecitovala. Pojďte do toho. Některým zločincům až úspěch dodal cti. Je to tak. Body jsou připsány a budeme hodnotit. Jak to dopadlo ve druhé hrací části? Honza se zlepšil 5300 bodů, dobře, slušně, a Jitka 5800. To znamená, že rozhodly výsledky té první hrací části. Jdeme na to, jak to vlastně celé dopadlo. Honza celkem 7600 bodů, Jitka 16100. Jste ve finále. Hezky, děkuju. Moc vám gratuluju. No a teď už je před námi mezihra. Pojďme se podívat na tři ceny, které jsou připraveny. Mám zde útěrky Matějovský, roční předplatné časopisu Exkluziv a kosmetický balíček s produkty na a po opalování od společnosti Medinatur. Tak zkusíme dvojku. Dvojka? Roční předplatné. Honzo, buďte stejně úspěšný. Čtvrku. Trojku nebo čtyřku? Čtyřku. Kosmetika, doveze to holkám dáreček. No. Jednička byla co? Co si typujete, že byla trojka? Nic. Nic, co vy? Předplatný. Nic. Nic, tam je. Tak máte pravdu. A pětka je jasné, že tam jsou útěrky. Honzo. Já jsem řekl teďka nesmysl, dobrý. S vámi se musím rozloučit. A je mi to docela líto, ale budu se snažit v Brně naskočit do vašeho autobusu. Já vás tady vezu a neujedu vám. A já bych řekl, že vy byste nikomu neujali, že vy jste takovej, vy jste dobrý, pohodový chlap. Tady mám pro vás cenu útěchy, čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička, tady to je. Děti. Jezděte opatrně bez nehody, ať se vám nic nestane nikdy a za půl roku zase přijeďte, zaparkujte tady u České tajenky. Přijdu rád. Mějte se moc hezky. A vám blahopřeju, byla jste dobrá. Děkuju, vy taky. Naschledanou. Děkuju. No a já vás všechny zvu do finále. Sledujete finále téhle České tajenky, před námi je závěrečné klání, které určí vítězku. Vítězku, která na konci bude hrát o jackpot. A jackpot má dnes stále krásnou a vysokou hodnotu. Je to 55 tisíc a k tomu 180 korun. Jackpot máme jasný, známe finalistky, ale já mám tady jednu výzvu pro vás, pro všechny, kteří byste rádi hráli tady u nás ve studiu České tajenky. Je to naprosto jednoduché se sem dostat. Za prvé samozřejmě musíte mít tu odvahu říct si, já to zvládnu, já to umím, myslím si, že by se mi to líbilo, ale co pro to musíte udělat? Stačí se podívat na internetovou adresu www.barandov.tv/česká-tajenka. Vše psáno bez diakritiky. Právě na této adrese je naše stránka, odkaz na náš pořad. Zde také naleznete přihlašovací formulář. Ten, když vyplníte, vybavíte vaší fotografii a odešlete, tak pak už jenom do pár dní očekáváte zpětnou vazbu od naší produkce. Ozve se vám s největší pravděpodobností pan Rolíček, který se o to stará, a ten vám řekne, kdy přijdete na natáčení České tajenky. A pak už přijdete sem mezi nás do té naší úžasné party, která se stará o tento soutěžní pořad. Ale tolik slov úvodem, pojďme se věnovat naší hře. Jak již bylo zmíněno, kvalita tady je jak v barvě modré, tak v barvě fialové, světle fialové, v porání paní Jany i paní Jitky. A jsem zvědav, jak to dopadne. Upřímně se přiznám, že bych si teď asi nemohl vsadit, protože bych se nemohl rozhodnout, jestli vsadit napravo anebo nalevo. Pojďme soutěžit. Před námi je první finálové téma, které zní okresní přebor. Pánská kosmetika. Zadání pro paní Jitku. Zdravé jádro slavuje houslice. V hospodě sleduje v televizi reklamu na pánskou kosmetiku. Útočník Jarda na to kouká a pochybuje. No já nevím, podle mě to nefunguje. Ale funguje, pojďte. V jako Václav. Není. To jste nezačala dobře, paní Jana. N jako nůše. P tréma. K kůň. S síto. A auto. E elegance. I inkoust. O okno.
J, Jan, M, maso, U, ucho. Chce hádat paní Jitka, co vy na to, Jano? Nebudete hádat, už jste mi neodpověděla. Jitka může přečíst tajenku. Okresní přebor Pánská kosmetika. Zdravé jádro slavuje houslice, v hospodě sleduje v televizi reklamu na Pánskou kosmetiku. Útočník Jarda na to kouká a pochybuje. No já nevím, podle mě to nefunguje. Čtěte. Já jsem si to koupil, ale smrdím pořád stejně. Dobře. Získáváte body a jsou to finálové body a paradoxně je to teď srovnáno. Máte, dámy, každá 2800 bodů, ale výhodu má Jana, protože bude hádat další tajenku. Okresní přebor Pánská kosmetika. Pánská kosmetika se v houslicích nechytla. Korunu tomu nasadil místní veterinář Áda. Hádejte. A auto, i elegance, i inkoust, o okno, ve voda. Ale Jitka. U Uršula. Je to hezky napínavé. S Simona. M jako máma. Ano. N jako Nataša. D jako David. Ž jako Žaneta. T jako Tomáš. Písmeno. H jako husa. To bohužel není správná volba, paní Jana. Písmeno. H jako Chrudoš. Dobře. Y. Aha. Z Zita, B Božka. Chce hádat Jitka. Jano, co vy na to? Nevěstský souboj. Jste mi neodpověděla. Jitka, připravte se na hádání. Okresní přebor Pánská kosmetika. Pánská kosmetika se v houslicích nechytla. Korunu tomu nasadil místní veterinář Áda. Jitko, můžete číst. Přiznal se, že s tím doma zabijí mouchy. Souhlasíte? Ano. Je to dobře, body 0 Kladno. Děkuju. 6200 bodů pro vás, Jitko. 4400 pro Janu. Jestliže sledujete pečlivě toto finále, tak jistě musíte se mnou souhlasit, že to je napínavé. Že se to přelévá ze strany na stranu a vlastně nikdo nemá jasnou převahu. Ale podstatné je jedno jediné. Další 4 minuty rozhodnou. Druhé dnešní finálové téma se týká Ivana Mládka. Zní Ivan Mládek a texty jeho písní. Paní Jano, začínáte. Ve skladbě Píseň fotbalového soudce se protagonista zamýšlí nad rozdílem mezi fotbalistou a sudím. Je to vaše. N nula, S sudí, T tréma, K Karel. Ano. A auto. Velmi dobře. E elegance, i inkoust, o okno. L. Lepidlo. Lepidlo. D. Dana. Y. P. Petr. R. Ríša. M. Maso. V. Vítr. A víc tam toho nemáme. Ivan Mládek a texty jeho písní. Ve skladbě Píseň fotbalového soudce se protagonista zamýšlí nad rozdílem mezi fotbalistou a sudím. Paní Jana teď čte tajenku, kterou získala. Pojďte do toho. Primadona kopne vedle, následky to nemývá. Je to tak? A poslední tajenku má před sebou paní Jitka. Vy musíte rozhodnout. A jak je na tom sudí?
T Tomáš, V Václav, S Standa, K Karel, P Pavel. Dobře. I Ivana, E Eva, O Olina, N Nataša, U Uršula, Y, L Lucka, A Alena, Ačko chybělo, ano. J Jana, D David, Chce hádat paní Jana a tohle hádání rozhodne o vítězce. Jitko, co vy na to hádáte? Nechám vy? Si to. Budete hádat? Budu hádat. Tak to jsem zvědav, jak tohle dopadne. Ivan Mládek a texty jeho písní. A jak je na tom sudí, se ptám právě teď paní Jitky. Čtěte. Já, když písknu vedle, letí na mě láhev od piva. Dámy a pánové, je rozhodnuto. Tajenka je správně. Drama do posledních vteřin. Tak to má být. Tak to baví nejenom mě a především doufám, že i vás doma u televizních obrazovek. Tajenku jsme si přečetli a jak to vlastně dopadlo? Druhá část byla velmi vyrovnaná. Paní Jana 5500 bodů, paní Jitka 5600. To znamená, že zásadní vliv na výsledky mají výsledky první hrací části. Pojďme se na to podívat. Paní Jana 9900, Jitka 11800. Hezký je to. Vy jste porazila tady šampionku Janu a jste vítězkou téhle české tajinky. Gratuluju vám. To byl velmi dobrý výkon. Ostatně vám nemůžu, paní Jano, vytknout také nic. Vy hrajete fantasticky. Určitě. Tak víte co, pojďme se radovat teď z mezihry. To je taková malá příprava na závěrečnou hru o jackpot. Tak tedy, mám zde připraveny tři ceny. Cestovní tašku plnou oplatek a sladkostí do soutěže věnovala značka Manner. Roční předplatné časopisu Týden. A pak ještě nabízím lazaněru Ceptr. Jitko. Jedna volba. A doufám, že taky jedna cena padne. Zkusíme trojku. Trojka. Taška sladkosti, to se hodí. Jednička, dvojka, čtyřka, pětka. Co tam bylo v tomto pořadí? Lazaněra, roční předplatné, nic a nic. Paní Jano, jsem velmi smutný, že se s vámi musím rozloučit, protože ten váš klid, to pohodové hádání mě velmi bavilo. Já doufám, že si na nás uděláte zase čas za půl roku. Snad. No snad, já doufám, že určitě. Tady mám pro vás jedno potěšení. Nebo víte co? Já vám dám něco, co ještě nemáte. Je to čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička. Vy jste ještě neměla tu čest? Tak konečně, zde je pro vás. Děkuji. A pak nesmím zapomenout na tuto obálku. Rád vám ji předávám. Děkuji. Je vaše. Gratuluji. V této obálce máte nějaké koruny, 1220 korun, ale myslím si, že by vás především mělo hřát to, že jste vítězkou české tajinky. Navíc to vaše vítězství bylo v premiéře. Ostatně, ona se ta historie teď opakovala. Já jsem tady po druhý, no. Vy jste po druhé, takže se neopakovala, tak se trochu mýlím, ale to se občas stane, každý se může občas mýlit. Děkuji pěkně, mějte se moc dobře, šťastnou cestu domů a jak jsem říkal, za půl roku nashledanou. Děkuji. Mějte se hezky, paní Jano. Jedeme dál, před námi je směnárna a budeme hrát o jackpot. Je to tady, dočkali jste se, je zde finále. Jitka dnes bojovala jako lvice a je zde. A teď si vychutnáte ten okamžik, kdy budete měnit body za peníze a pak řeknete jedno číslo a kdo ví, možná dnes získáte krásnou částku. 55 180 korun. To je jackpotová částka pro tuhle českou tajenku. Jitko, když jste šla do souboje s paní Janou, jak jste viděla svoje šance? Vím, že jste chtěla bojovat, ale jistě jste sledovala její výkony. Určitě byla šikovná, no. Nečekala jsem, že to vyhraju, když vlastně byla minulá finalistka, takže jsem nečekala, že to vyhraju. Ale nakonec to klaplo, vy jste šikovná, vám to tam krásně padala ta písmena, tak to má být. Ale
Protože jste poprvé ve směnárně, já vám musím vysvětlit pravidla, nebo je znáte? Ne, no jako koukám na tajenku. Radši připomenu, pořádek dělá přátela, abyste mi to pak nevytknul, abyste řekla, on mi to ten Vlasta vlastně vůbec nevysvětlil. To bych si nedovolila. Já si dám pochopitelně legraci. Je mi to jasný. 100 vteřin, 10 soutěžních otázek, v každém slově, které budete hádat, bude vidět jedno písmeno a počet písmen v těch slovech bude postupně narůstat. A za jednu správnou odpověď máte 1180 korun. Když budete příliš dlouho přemýšlet, tak já vás trochu popoženu. Není to proto, že bych vás někam tlačil, je to čistě váš čas, ale rád bych vám pomohl aspoň touto formou. Ale já typu tak 7 správných odpovědí. No to uvidíme, no. Kolik myslíte vy? Tak 3-4 možná. Dobře, tak se snad někde potkáme. Ať se vám to vydaří. Děkuju. Dámy a pánové, začíná směnárna. Dej pozor. Bacha? Jo. Dvojka. Vstekloun je jí plný. Nevím. Žluč. Trojka. Král mezi sportovci. Nespomenu si. Královna atletika, my jsme chtěli slyšet atlet. Čtyřka. Znak štěstí. Znak štěstí. Střep. Pětka. Divácké ocenění. Nespomenu si. Aplaus. Šestka. Včelí medvídek. Šestá otázka. Včelí medvídek. Víte, nebo asi si nespomenete. Netuším. Čmelda. Sedmička. Chutná potravina. Chutná potravina. Já to nedám, nevím. Lahůdka. Osmička. Teď to chytneme. Výměna názorů. Asi bych šel dál. Dál. Rozprava. Otázka devátá. Ještě máme pořád šanci na to se chytnout. Odděluje informace. Nespomenu si. Dvojtečka. A desátá poslední. Umožňuje kultivované stolování. Nevím. Nějak jsme se s těmi otázkami nepotkali. I pro mě to bylo trochu složité, ale... Nervozita, no, taky zafungovala. A navíc ta nervozita, ale víte, co to znamená? Chvilku si dole, ale pak to míří víte kam? Doufám. Víček potu. Nahoru. Tedy, vy jste získala 1180 korun. Před námi... je hra o jackpot. Jitko, jackpot 55 180 korun. To je první nejbohatší pole, to bych vám přál. A doporučuji, abyste ho trefila, protože pak se budete mít moc pěkně. Budete mít hromadu peněz. Další pole je vaše výhra plus 50%. Dnes je to 1770 korun. Pole třetí je vaše výhra, tedy 1180 korun. Pole čtvrté to je... vaše výhra minus 50%, dnes je to 590 korun a pak je tady ještě bankrot. Připravte se, dámy a pánové, doma u televizních obrazovek. Podívejte se teď na naši tabulku, která je ještě prázdná. Zkuste si tipnout naše krátká hra na závěr. Teď prosím, pánové, ukažte, jak to vlastně dopadlo, jestli váš tip byl úspěšný. Připomínám, tady na těchto monitorech není vidět vůbec nic. Pouze 5 polí, každé pole má své číslo, abychom se přesně orientovali, abychom ta pole přesně identifikovali. Poslední otázka na paní Jitku. Jitko, které tak číslo tam zkusíme dáte? Zkusíme číslo 5. A proč? Doma mi poradili, dej nejdřív 2, 3 a 5. Dávala jsem 2, 3, vždycky tam něco bylo. Tak uvidíme, jestli bude na 500 jackpot. Tak pozor, číslo 5. Minus 50%. Se nedá nic dělat, aspoň něco. Ale jsou to koruny. Na cestu do Kladna tam a zpátky vám to stačí několikrát. Ještě mi zbyde. 590 korun, minus 50%. A vy jste říkala kolik, 1, 3, 5? Ne, 2, 3, 5. 2, 3, 5. Tak začnu dvojkou, dvojka. 3. Pět. No tak ještě, no, ještě že tak. Ještě, že jste dala tu pětku, to dopadlo správně. Jackpot. Na jedničce. Číslo 1. Paní Jitko, v této obálce je vaše dnešní výhra. V této obálce je 590 korun. Peníze jsou u mě v tom případě, když přijdete příště.
Jestli nepřijdete, obalku vám dám, ale... Jasně, přijdu. Přijdete. A já se na vás těším. Ať se vám daří. Pozdravujte na Kladinku. Naschledanou. A těším se na vás příště, jak jsem už pravil. A na vás se taky těším. Moc vám děkuji za pozornost, kterou jste věnovali téhle české tajence a doufám, že se společně příště uvidíme a setkáme. Naschledanou. Já jsem čekal, že vy to tam dneska zachnete, že to tam dáte těch 55. Já jsem dát druhou stranu, do druhý konec.